Čus! Vítejte ve studiu Svobodného přístavu. Dneska sedím tady na tom křesle já, většinou tady sedí Urza. A sedím tady já, protože budu dělat rozhovor se skvělým hostem a budeme se bavit o tématu, který je bližší spíš mě. Tak jsem to za Urzu tentokrát teda vzala. Tak sedí tady se mnou Eva Cézarová, což je spoluzakladatelka České psychedelické společnosti. Pak, teď doufám, že to řeknu všechno správně, teda mediální zástupkyně psychedelických výzkumníků Národního ústavu duševního zdraví a ještě koordinátorka PsyResu, což je nadační fond pro výzkum psychedelik. Řekla jsem to dobře, doufám. Spíš jsem součástí koordinačního týmu. Jo, super, paráda. Dobrý. Tak já bych jenom na začátek možná, protože jsem tady řekla teďka hodně organizací, tak asi bych za začátku začala tou Českou psychedelickou společností, což teda je vlastně společnost, kterou i já docela už bych řekla teďka pár let sleduju a je mi hodně sympatická. Tak jestli bys mohla nějak divákům říct něco o ČPSu? Tak Česká psychedelická společnost vznikla před víc jak 5 lety. Je to nezisková organizace, která usiluje o šíření povědomí o potenciálu psychedelických látek, o jejich rizicích a přínosech. Máme několik sekcí, kde se každá věnuje nějaké části. Jedna je odborná, jedna je externí, jedna je harm reduction. Vlastně odborná sekce dělá publikace, publikovali jsme knihu, píšeme nějaké blogové příspěvky a články a účastníme se konferencí. A externí sekce organizuje akce a zároveň usiluje o nějaký mediální obrázek celé organizace a sdružuje komunitu. Česká psychedelická společnost je vlastně hodně komunitní organizace a v rámci Harm Reduction jsme vybudovali psychedelickou první pomoc, což je PsyCare, a takový projekt, kdy působíme na festivalech a různých akcích, kde je vyšší prevalence užívání psychedelických látek jako první pomoc, první psychedelická pomoc, když má někdo náběh na bad trip nebo prochází náročnou psychedelickou zkušeností, tak často kamarádi neví, co s tím člověkem, a tak ho můžou odvést k nám do jurty, a kde se o něj postaráme. Jo, jo. Mně se na ČPSu nejvíc líbí. Za prvý to, že se zakládáte docela na nějakém jako vědeckém podkladě. Že vlastně součástí ČPSu především takového toho jádra jsou lékaři a různí odborníci, kteří vlastně buď pracují ve výzkumu těch psychedelik a jako už v tom samotném výzkumu, anebo vlastně tam máte i hodně takových jako filozofů, psychologů, kteří, no, bych řekla, že se tomu věnují zase jako trošičku z jiného úhlu, což vlastně tohle se mi hodně líbí. A pak, co mi přijde super, je, že už docela jako vídám, že se dostáváte takhle do povědomí lidí a že začínáte jako šířit takhle různé informace o těch psychoaktivních látkách, které jsou kvalitní, což to je asi věc, kterou jako já považuji za nejdůležitější takhle s tím ČPSem. A ty jsi mluvila o tom stanu, nebo o té jurtě, o tom PsyCareu. Jak to jako máte, nebo jako vězdíte po nějakých akcích? Jestli tomu rozumím dobře. Většinou psytrancových akcích, protože tam se stává častěji, že lidé užívají psychedelické látky, a zároveň i multidisciplinární asociace psychedelických studií, což je taková nejznámější, nejvýznamnější výzkumná organizace, tak mají velký projekt Zendo a z jejich výzkumu vyšlo, že bad tripy se nejčastěji objevují u prvouživatelů, kteří užijí psychedelika vlastně v neadekvátním kontextu. Prostě někde na party někdo někomu něco dá, neví, ten člověk neví, co se s ním vlastně bude dít. A naprosto je neošetřený set a setting, vlastně nějaký základní stavební kameny, bezpečné zkušenosti. A tak se tomu snažíme předejít. A znamená to teda, že když přijde někdo s betripem třeba konkrétně do toho vašeho stanu, tak vy ho tam necháte dotripovat a nějak ho provázíte tou zkušeností? Pokud chce, tak si k němu třeba někdo sedne, s kým si může povídat, nebo kdo ho chytne za ruku. A takový jakoby základní bezpečnostní nebo
základem je vlastně jakoby pocit bezpečí pro ty lidi. Hmm. A zároveň i teplo, voda. Jsou to takové jako základní věci, ale pokud má člověk, je někde na tom sightrancu, všude jsou světla, hlasitá hudba, ztratí kamarády, tak vlastně pak je úplně ztracený a dostává se i psychicky, se to může vyvinout v něco nepříjemného a může to mít špatný následky. Hmm. Takže v rámci této péče vy vlastně nepoužíváte antipsychotika nebo nějakou takovou tu klasiku, co bych čekala od zdravotníků v takových problémech? Máme je k dispozici, protože vždycky je přítomen nějaký někdo, kdo je může podávat, nicméně nestává se, že by jsme je podali. Mně tohle to třeba přijde super, protože já jako s ohledem ke své profesi mě přijde dost hrozný, když někoho s bad tripem, ono se to teda neděje moc často, ale když někoho s bad tripem navezou do záchranky, přivezou ho někam na urgentní příjem, tam do něj strčí nějaký antipsychotika a nechají ho chvíli jako na pozorování. Obře mě přijde, že potom v tom lékařském prostředí, když ti jako někam odvezou, teď nevíš, kde seš, ještě tam okolo tebe běhají nepříjemní doktoři, sestry a tak jako, že to asi není úplně zážitek, který by si člověk přál. Většinou pak má i nějaký dozvuky, protože vlastně ta zkušenost probíhá, je třeba náročná, ale z náročné zkušenosti se nemusí vyvinout bad trip nezbytně. Když ji člověk dobře projde, tak může být jednou z nejvýznamnějších zkušeností pro život vůbec toho člověka. Vlastně bad trip je potom zkušenost, která má ty dozvuky, kdy se člověku třeba vrací úzkosti, vrací se mu nějaký nepříjemný prožitky, který si prožil na tom tripu, který nebyl správně prožitej a zároveň ani správně třeba integrovaný. Což se může dít třeba jako měsíce, vlastně i po té zkušenosti. Roky. Jo. No, mně se tohleto téma vlastně celého tohohle stanu, nebo to, jak vlastně vy se staráte i o ty užívající lidi, když už jako něco potřebují na těch akcích, líbí hodně i proto, že my tady vlastně v České republice obecně, a to se netýká jenom jako psychedelik, máme tu politiku vůči jako lidem, kteří užívají psychoaktivní látky, hodně orientovanou na to, aby se vlastně snižovaly rizika. A je fakt, že to asi typicky vídáme u případů užívajících třeba lidí heroin, pervitin nebo prostě nitrožilní látky, že je zvykem, že se jim vyměňují jehly za čistý, mají nějakou tu základní péči. Já vím, ty jsi jezdila na různý ty akce OSN, že vím, že jsi teďka nedávno o tom něco psala a dokážeš tam nějak jako popsat, jak to tam vypadalo, nebo, že vlastně celá drogová politika se řeší na půdě OSN, že my jsme vázaný nějakýma těma konvencema. A mezinárodníma. No, já bych jenom uvedla, že se k tomu dostala vlastně asi před 4 lety, kdy jsem se začala zapojovat v mezinárodní organizaci Utrise, která brání práva mladých lidí, kteří užívají drogy a v podstatě zastupuje tady na té půdě té mezinárodní politiky hlas mladých uživatelů, řekněme. A tam jsem zjistila, že tam se úplně neřeší právě redukce rizik, ale co se tam řeší, tak je ta distribuce a kartely, mafie a opiáty, řeší se tam vlastně jako tvrdý drogy, ale třeba psychedelika tam mají velice malou nepodstatnou část v rámci celého toho jednání, kdy se třeba mluví i o nějakých jejich potenciálu a zároveň je celá ta politika orientovaná hodně finančně, hodně ekonomicky a vlastně jsem třeba byla na nějakém side eventu, což je taková přednáška různých politiků, kteří představují svoje projekty a bylo tam představení nějakého projektu z Afghánistánu, kdy oni vlastně podali to, že dostali x milionů euro na to, aby aplikovali nějaký přístupy. Pak se ukázalo, že za 5 let se užívání i distribuce zvýšilo o asi 500%, úplně jako nevídaně a oni žádali o víc peněz. Naprosto nefunkční biznis, když se to tak vezme. A vlastně mají ty lidi koule si ještě říct o víc, i když to vůbec nefunguje. No a ty ses přes tuhle organizaci nějak dostala na to, že jsi jezdila na ty setkání OSN. Ty jsi probíhaly každý rok ty setkání? Oni probíhají každý rok. Každý rok v březnu ve Vídni je zasedání CND, což je Komise pro narkotické drogy, kde se probírají ty konvence a dávají se k ním různý jako poznámky, protože ty mezinárodní úmluvy jsou tak mohutný balíček a je to taková jako
ta taková kniha, který se všichni bojí, a vlastně cokoliv tam změnit je úsilí desetiletí. V podstatě teďka se trochu změnila nastavení jako ke konopí, léčebnému konopí, a zatím stojí roky, desítky let práce, jenom to, aby se tam něco přepsalo. Jak se to změnilo, to léčební konopí? V podstatě se uznal jeho potenciál, takže léčební konopí bylo jako reklasifikováno. Jo, takže předtím to bylo braný v podstatě jako droga bez léčebného užití. Přesně, teďka se to reklasifikovalo, takže hypoteticky možný, že různý státy můžou s tím konopím už nakládat jako s léčivou látkou. Ano, ale myšleno CBD. Jo, jo, jo. A je tam vůbec snaha na té... Na... I THC. Je vůbec snaha na půdě OSN nějak to jako tuto politiku měnit dlouhodobě? Je z aktivistického hlediska, takže vlastně já jsem se tam u toho účastnila v rámci aktivistické organizace, takže jako kdyby zástupce občanské veřejnosti, a ty snahy tam jsou. Co se týká těch zástupců politických, tak jsou určitý státy, které už se na to dívají trochu jinak, ale je to minimální. Který státy, nebo máš nějaký příklad? Třeba Novej Zéland, nebo Kanada, Holandsko, takže směrem spíš třeba nějaký legalizace, dekriminalizace, nebo vlastně umožnění nějakých jako léčebných, nebo toho statusu, toho léčebního potenciálu u víc látek. Když byl u nás, tímhletím směrem. Jo, když byl u nás ve vládě ještě Jindřich Vobořil, tak vlastně i on loboval za politiku, která by byla víc orientovaná směrem k uživatelům a vlastně k redukci těch rizik a ne k represi. Tam se hodně jedná, jako je harm reduction, a ta druhá strana je vlastně represe. Jasně. A do té se investuje mnohem víc peněz. Do té represivní. Jo, a nějaký typický represivní státy, který tam úplně to představují. Čína, ne? Rusko, Saudská Arábie. Jo. Ohledně té mezinárodní politiky mě ještě napadá, nějaký ty státy střední Ameriky nebo jižní Ameriky, je vůbec možný tam třeba tyhle ty konvence dodržovat? Protože tam je jako problém, že tam těch uživatelů je jako hodně a ještě tam jsou různý ty mafie. Tam s tím musí mít trošičku problém, ne? Tak v podstatě ono, každý si ty konvence nějak přebírá po svém. Jako bizarní příklad je i Amsterdam, nebo jako je i Holandsko jako takový, protože ten jejich jakoby systém backdoors u coffee shopů, kdy oni nesmí v podstatě distribuovat konopí, takže se tam doplňujou sklady jako v noci a je na základě nějakých i dohod s policií, je to celý takový jako ošemetný. Uruguay v podstatě si vyhlásila asi před 2-3 rokama nějakou jako vlastní politiku a v podstatě porušili ty konvence a taky se jim nic nestalo. No a tady u těch jeho jako jižní a střední Ameriky, vzhledem k tomu, že ty státy nemají takovou váhu, nepatří do té G8-čky a 7-čky, tak to je jedno. No, v podstatě jako... No a my jsme teda kde přesně? Jako my patříme spíš mezi ty, nebo jako já už jsem to řekla částečně před chvílí, ale v rámci těch harm reduction států patříme jako mezi... Ke špičkám. Mm-hmm. Jo, v čem se to projevuje přesně? Tak jednak částečnou dekriminalizací, kterou tady máme. Máme dekriminalizované užívání. V mnoha státech na světě je nelegální i užívání. V některých je stále ještě penalizace smrtí za nějaké malé množství, které u sebe třeba lidi mají nebo s kterými je chytnou, což je hodně vážný. Třeba Filipíny a Indonésie a tady a ta Asie. A pak vlastně to, že máme... obor nebo drogová politika má svůj vlastní obor v naší vládě, který má přesah do různých ministerstev, ale není to třeba pod ministerstvem jako zdravotnictvím jako takový, což je naprosto ojedinělý a je výborný, že to tak máme, protože se
ta tématika se nedotýká jenom zdravotnictví, ale i sociálních věcí, dotýká se vnitra, dotýká se vlastně různých těch oborů a tím pádem my ji máme jako mezioborovou a je to unikát. Myslíš za který národního protidrogového koordinátora? No. Jo, což otázka, jestli teďka je zrovna výhra, když tam je paní Vedralová. No, nebo nevím, já nevím, teďka jsem ji dlouho nesledovala. Jsou nějaký její kroky zase jako trošku proti tomu harm reduction? Ne, že ona trošku vypadala teďka, nebo je vlastně od té doby, co nastoupila, tak to trošku vypadalo, jestli ten směr toho harm reduction nebude trošku udusaný tady v tomhletom státě. Ale já jsem o ní teďka dlouho nic neslyšela, tak já jako taky nevím, nic tak třeba nepracuje. Já vím, že každý rok se snaží skrouhnout rozpočty, které jdou na harm reduction co nejvíc, ale zároveň máme třeba asociaci neziskových organizací, která lobuje za to, aby vlastně harm reduction služby dostávaly peníze, protože jsou potřeba, protože pokud nebudou fungovat, tak přestane fungovat výměna jehel a v podstatě všechno se jenom zhorší. Nemáš nějaké vysvětlení, jak je možný, že zrovna tady my v tom státě to máme takhle relativně dobře nastavený? Já jsem to pochopila tak, že po revoluci, která ještě oproti světu třeba byla docela pozdě, tak se do vlády dostali i lidi, řekněme, s dobrými úmysly, což není u politiky tolik častý. A vlastně se to od začátku ustanovilo velice pevně a velice schopně. Harm reduction služby tady vznikly velice brzy a jsme vlastně příkladem pro jiný státy. Takže věřím, že ten začátek vlastně byl... Že to bylo nastavený dobře po té revoluci. No, mně přijde dobrý, že vlastně díky tady týhletý harm reduction politice my máme mezinárodně docela hodně nízký číslo infekčních chorob, který si přenášejí ty uživatelé, že třeba žloutenky různý nebo i HIV přes jehly, protože jak se jim ty jehly vyměňujou, tak oni se je potom jako nezdílejí mezi sebou. Pak... Já to teda trošku rozděluji jako na dvě části harm reduction. Já beru jako harm reduction já nechci říkat těžší drogy, ale ohledně těch nitrožilních drog, kde se právě prevence na to, aby si nepřenášeli mezi sebou různě infekční onemocnění nebo různě ty jehly nezůstávaly se válet někde po chodníku. A pak druhou část toho harm reduction, což mi vlastně přijde, že dělá ten ČEPS, protože jak jako pomáháte těm lidem s těma náročnýma zkušenostma nebo něčemu takovýhlemu. Věnuje se tady tomu ještě třeba někdo další, to, co děláte vy s ČEPSem, takhle? Heart and Smart. Což je taková organizace, která vznikla pod Podanýma rukama v Brně a která se víc věnuje právě na harm reduction, na akcích, jako je třeba techno a podobně, že to není vyloženě zaměřený na psychedelické látky, ale na obecně na vlastně všechny drogy. Jakože když už někdo má něco v sobě, tak mu pomůžou, anebo je tam jako taková ta osvětová složka, že třeba lidem vysvětlujou, co nemají kombinovat mezi sebou, obojí, nebo se obojí, snaží prevenovat. Že jo? Můžou lidi třeba přijít k jejich stolečku a pobavit se o těch látkách, získat nějaký materiály, zároveň mají třeba špunty do uší, kondomy rozdávají, dávají ovoce, vodu, takový základní věci, které můžou pomoct člověku, vlastně, když to třeba přežene. A i když to nepřežene, je to taková prevence trošku. Jak je dobrý, že mně přijde, že obecně tady ta společnost, kterou tady máme, je hodně, hodně tolerantní k různým látkám. Že přijde mi to víc než některé zahraniční společnosti. A to je můj pocit, třeba to tak není. Ale setkáváte se s ČEPSem, i když vlastně já ČEPS považuji fakt jako za hodně, bych tak jako řekla, vědecky založenou organizaci. Setkáváte se někde s tím, že by vás jako lidi vůči vám měli nějaké předsudky, nebo by vás odsuzovali, že prostě vy jste ty, co dělají s těma drogama a vy byste chtěli lidem dávat drogy a takovýhle? Moc ne. Moc ne. A je to i tím, že je to fakt založený na tom výzkumu, protože u všech těch látek hrozně moc záleží na kontextu užití a na tom záměru, s jakým jsou užívány. Všechny v podstatě mají i nějaké léčebné vlastnosti. I třeba pervitin, jedna jeho forma je Ritalin a vlastně, který užívají lidi s ADHD, heroin, morfium v podstatě zase v jiné formě. Že já vnímám to, že
fakt záleží na tom, z jakého místa ty látky užíváš. A vnímám i to, že když se vyvíjí závislost, tak je to proto, že ta látka tomu člověku někde dosedá na nějaký trauma, na nějakou bolest, na něco, co se v něm nahromadilo a vlastně mu s tím jakoby pomáhá. A ze začátku je to třeba pomoc a pak se to vlastně přehoupne v závislost. Je jasně, jako, že napřed má člověk nějaký trauma a pak do toho přijde ta látka, takže vlastně prvním problémem je to trauma a ne to, že člověk, který byl úplně zdravý, přišel k nějaký látce a stal se na ní omylem závislý. Přesně tak. Jo. A zároveň potom jsou lidi, kteří užijou kde co, ale závislí se nestanou. A možná je to vlastně, já věřím tomu, že to je tím, že si to na nic nedosedne, že tak užijou a zase z toho vystoupějí. U těch psychedelik je tam potom to, že spousta lidí užívá v rámci nějakého seberozvoje, sebepoznání, že v podstatě to má přesah do nějaké transpersonální psychologie a zároveň nezměrný léčebný potenciál. Jo, jako je pravda, že mně přijde hrozný svým způsobem, že přesně lidi rozdělujou obecně nějaký léky, nebo já to říkám léky, jako nějaký substance, které ovlivňují lidské tělo, rozdělujou na léky, které jim předepíše doktor, a to jsou ty dobrý, a pak na ty psychoaktivní látky, nebo oni tomu většinou lidi říkají drogy, a to jsou ty špatný. A přitom ono je pravda, že ono v principu v tom fakt žádný rozdíl není. Jak už si říkala, že heroin nebo morfium, tak morfium se užívá dneska v medicíně, to je úplně prostě zázračný lék pro umírající lidi. Heroin se užíval taky docela dlouho, že jo? Pak teď fakt už se zakázal pro tu jako svoji návykovost. Ale je fakt, že ono se to v principu vůbec jako tolik neliší, že to jsou pořád jako látky, které nějak ovlivňují tělo a přesně záleží, s jakým cílem se člověk dá, jak s ním pracuje a jako hlavně si myslím o nějaké jako edukaci, což to mi taky jako přijde, že takhle s ČEPSem děláte dobře. Snažíme se. Jo. Ohledně té informovanosti, taky se mi docela líbí, že šíříte povědomí o tom, že když už má někdo nějaký problém po užití, zejména teda asi těch psychedelik, bych řekla, že přesně jak jsem mluvila o tom betripu, že to jako je něco, co by se mělo jako asi potom nějak jako řešit a že by ten člověk měl vyhledat nějakou pomoc. Vy máte i nějakou síť terapeutů, jestli se nepletu, a setkáváte se s tím často, nebo jako já nevím, jestli se dá nějak říct, jestli už jako na tohle to se lidi učí, že by vyhledávali odborníky, když potřebujou po nějakých těchto zkušenostech. Myslím, že čím dál víc, protože i obecně se hodně mluví jako o integraci. Psychedelická zkušenost ti něco ukáže, ale vlastně pak je to mnohem důležitější to, jak ty to jsi schopná vztáhnout na svůj normální život a vlastně to integrovat do té běžné reality. No, já se právě tomuhle trošičku jako oklikou dostávám potom k nějaký legislativě ohledně psychoaktivních látek, jak jako asi by byla ideální, nebo jakou bychom tady chtěli, nebo jakou bys chtěla ty, já a tak. Protože mně třeba přijde, že edukace a zároveň to, že se člověk potom jako nebojí vyhledat pomoc, hrozně souvisí s tím, že ty látky tady nejsou legální. Protože je hrozný problém o těch látkách, nebo on už to dneska takový problém není, když máme internet, ale obecně člověk má nějaký psychoaktivní látky, ke kterým nemá příbalový leták a úplně standardním způsobem, bohužel, nebo standardním postupem se děje to, že člověk přijde k nějaký látce, vezme si to a neví, jaký jsou rizika, co by s tím neměl kombinovat, jak s tím nějak jako nakládat. A zároveň to, když se potom jako něco podělá, tak má strach jít třeba jako vyhledat pomoc, aby náhodou neměl někde jako v papírech, že něco jako skonzumoval, nebo vůbec jít se jako přiznat někomu jako cizímu, že užíval. Tak já třeba mám pocit, že by tohle jako tomuhle hodně pomohla legalizace, absolutní teda. Já nevím, jestli ty máš názor na to, jak by vlastně ta legislativa měla vypadat úplně ideálně v tomhle státě, společnosti. Já myslím, že legalizace by pro mě asi nebyla úplně řešením, protože by to znamenalo i volnou reklamu. Já si myslím, že žádný psychoaktivní látky, ani alkohol, ani tabák, nic by nemělo mít vlastně reklamu, protože kdo chce, tak si k tomu cestu najde. A nemyslím, že je adekvátní to proklamovat. Ale já bych věřila v nějakou formu regulace,
Jednak teda kompletní dekriminalizaci všeho, to je jednoznačně. Možná do nějaký jakoby formy toho, aby stále černý trh, aby se třeba relativně potřel. Nicméně Rick Doblin, což byl zakladatel, nebo což je zakladatel multidisciplinární asociace psychedelických studií, tak mluví o takové formě jako řidičáků, že by člověk, který chce něco užívat nebo chce užívat psychedelika, tak by musel prvně splnit nějaký testy, kde by vlastně prokázal svou znalost o těch látkách, o jejich rizicích a vlastně naučil se teoreticky, jak s nimi pracovat, a pak by si mohl koupit nějaký omezený množství vlastně pro třeba jednu osobu, něco jako je v coffee shopech v Amsterdamu. To podle mě má potenciál, co se týká vlastně té druhé strany, jako jsou, když to tak nazvu, tvrdý drogy, tak si myslím, že stejně tak by měly být nějaký specializovaný prodejny, kde by si člověk důstojně mohl koupit tu látku, kterou chce a kterou si stejně může sehnat na černém trhu. Ale vlastně nemusí to být nikde komercializovaný. S těma řidičákama, já si úplně nejsem jistá, jak by se vlastně tohleto posuzovalo, teda, že je někdo schopen, jestli by to byl jako vědomostní test. Mně teda hlavně přijde, že to úplně nemusí vymítit ten černý trh, protože tam v podstatě stačí, aby někdo, kdo měl řidičák, nakupoval a pak to přeprodával ostatním. Takže mi přijde, že tohleto se dá hrozně jednoduše obcházet. A u těch prodejen, pokud se nepletu, tak v Texasu, když byla legalizovaná marihuana, tak byly licenční obchody, které to mohly prodávat. A nákup té licence byl drahej a zase to dopadlo tak, nebo jako dopadlo to tak obecně, jak to většinou u těchto věcí jako dopadá, že dostali se k tomu buď jako kamarádi, anebo kamarádi nějakých jako politiků, kteří si tam jako nějakou tu licenci dokázali zařídit. A nebo bylo jako drahý si ji obstarat, jo. Takže já vlastně, nebo je to takový, že mně to přijde, že to je jako dvousečná zbraň tohle. Podle mě konopí v Americe a jeho legalizace tam ukazuje, jako jak ne. Že vlastně to se nepovedlo, ale je to určitě příklad, ze kterého se můžeme poučit. A to, jakým způsobem by to mohlo být pro celou společnost co nejlepší a nejvhodnější, o tom se hodně diskutuje. Stejně tak i poslední dobou do toho pole vstupuje spousta komerčních subjektů a biznismenů a je to velká otázka i etiky, která je ve vzduchu. Takže mně jako právě přijde, že když by to byly jenom ty licencované obchody, jako jestli by to nedopadlo nakonec stejně jako v té Americe, že to trošku jako problémem, no. Já jsem teda pro prodej, ať se to jako prodává a kupuje, kdo chce, jo, takže úplně, úplně volně. Ale ještě mě napadlo, jak jsi právě říkala, to s tou reklamou, co přesně myslíš pod pojmem reklama, že by neměla být povolená? Tak teďka máme třeba billboardy a reklamu v různých jako médiích na alkohol, což je v podstatě nejtvrdší droga ze všech. A nejvíc nejběžnější a zároveň si myslím, že je s ní spojeno nejvíc problémů, nejproblematičtější. A to si myslím, že je špatně. Takže vlastně pokud bys měla o to zájem, tak si můžeš vyhledat třeba na internetu informace, ale ne, aby ti je někdo jakoby předsouval. No, já s tebou souhlasím, že mně přijde úplně absurdní, že tady máme legální alkohol a nemáme legální ostatní látky, které prostě mi přijdou kolikrát jako mnohem menší problém než ten alkohol v různých aspektech. Jo. Třeba ty psychedelika, to je v podstatě oproti alkoholu tak strašně málo nebezpečná droga, že je to až jako, to jako vůbec to nedává smysl, jo, že tady máme rozšířenýho něco v podstatě takhle jako nebezpečného a škodlivého jako alkohol. Já to ještě jenom jako doplním jenom do nějakého kontextu. Já teda nevím, jak jako rozděluješ psychoaktivní látky ty, ale já to mám na takový jako čtyři hlavní parametry, že
vnímám nebezpečí pro samotného uživatele, pak nebezpečí pro okolí uživatele, že když třeba, já nevím, tak můžu na tom alkoholu, že když se jako napiju, tak budu agresivní, takže třeba rozmlátím něco okolo sebe. Pak poměr aktivní lomeno smrtelné dávky, čímž vlastně se určuje, kolik té látky si musíš dát, aby tě jako zabila, nebo aby byla účinná, pak kolik tě zabila. A ten čtvrtý parametr je potenciál závislosti. A ve všech těle těch čtyřech parametrech, to se všechny psychoaktivní látky se dají nějak tak alespoň jako přibližně zařadit na nějakou jako stupnici v těle těch čtyřech parametrech, až potenciál závislosti jako hodně subjektivní, ale tak přibližně se to jako dá nějak kvantifikovat, tak mi přijde, že alkohol vychází jako úplně strašně, protože můžeš se velice jednoduše uchlastat, to prostě LSD, ty se můžeš vykoupat celá v LSD, nic se ti nestane, to prostě jako není nijak tělu škodlivý, zatímco alkoholem uchlastat se, jako náročný to je, jo, to neříkám, bych to asi nezvládla, ale je možný relativně jednoduše prostě se tím alkoholem zabít. Škodlivý pro tvoje tělo to je, protože ať už samozřejmě chronický uživatelé různý jako cirhózy, co mají, tak ono i to akutní poškození, že je akutní zánět slinivky, prostě ten alkohol dělá hrozný věci v tom těle. Tak škodlivost pro okolí uživatele, to už jsem říkala, že opilí lidi mají tendenci k různý agresi a ničení lidí i věcí kolem a někdy to jako není hezký. A ten potenciál závislosti, prostě léčebny jsou plný lidí, kteří jsou závislí na alkoholu. A opravdu ten alkohol v těchto těch parametrech je oproti jiným psychoaktivním látkám tak na tom špatně, že to fakt je úplně jako nesmyslný, že my tady máme legálně zrovna ten alkohol a ty ostatní takhle jako kriminalizujeme. A k té reklamě jsem vlastně jako chtěla říct, jo, pochopila jsem to jako, že nesouhlasíš s komerční reklamou. Na druhou stranu mně vlastně přijde mnohem větší reklama nebo jako účinnější na člověka, mi přijde takovej ohlas mezi lidma, skupina, do jaký se člověk dostane, nebo prostě takový jako zvyklosti, prostředí, ve kterém jako člověk žije. A to mi přijde, že se vlastně eliminovat stejně nedá. Ale to je taková přirozená reklama. No, je to pravda, otázka, jestli je jako dobrá nebo špatná. Jako třeba ohledně toho alkoholu, já si myslím, že to má pozitivní i jako negativní. Jo? Že negativní v tom, že zpravidla člověk začne pít alkohol, protože pijou všichni jako kolem, tak nějak jako já, hurá, prostě začnu pít. Nepřijde mi, že by někdo, kdo začal pít alkohol, zatím udělal nějakou jako racionální úvahu. A dobrý na tom alkoholu, vlastně ta jeho rozšířenost je zase v tom, že oproti jiným psychoaktivním látkám mi přijde, že lidi jsou v alkoholu skvěle edukovaný. Že samozřejmě může se stát, že člověk skončí závislej na tom, ale jinak všichni víceméně poznáme, nebo tak nějak jako poznáme přibližně opilýho člověka, poznáme alkohol tvrdý od lehkýho, poznáme na sobě, kdy už jsme opilí, kdy už máme dost, dokážeme to nějak jako regulovat a prostě s tím alkoholem máme skvělé zkušenosti. Víme, co to dělá, víme, že když chlastáme dlouho, takže bude jako cirhóza, když chlastáme moc, že nám ráno bude špatně a lidi mají nějakou jako tu edukaci, že vlastně i abstinenti, kteří nepijou, tak jsou o tom alkoholu docela dobře informovaní, což mě zase jako přijde super. Kdyby takhle byli informovaní lidi o všech jako ostatních látkách, tak by byla paráda. A na tu komerční reklamu ještě jsem vlastně chtěla dostat, že tam já už se potom jako střetávám vlastně se svobodou slova, že už mi to vlastně přijde jako zásah do svobody slova těch komerčních subjektů, protože jako ono, chápu, že třeba dělat reklamu na alkohol někomu to může, ono to má takový jako dvě čáry, jo, že někdo si řekne, hele, dělá se reklama na hrozný produkt, na alkohol, ale pro někoho to může být pozitivní, že se podívá na billboard a řekne si, je, hele, prostě novej drink chutí, který zrovna mi přijde zajímavý, to jsem rád, že mi o tom řekli. Takže ona, každá ta reklama může mít jako pozitivní i negativní aspekt a mě už se to tam střetává s tou svobodou slova, kterou bych vlastně ani těm komerčním subjektům nechtěla brát a hlavně pro mě třeba, nevím, jak jako pro tebe je třeba ta komerční reklama jako méně podstatná, než to, co potom jako člověk slyší od svých známých nebo jako s čím se setkává, no. Nevím, jestli k tomu chceš ještě něco doplnit. No, já ti jako úplně rozumím. Ale vlastně pořád já se jako potýkám v sobě s tím, že jsou to látky, které
myslím třeba teďka alkohol nebo tabák, který systematicky škodí nebo jako zdraví lidí. A proto si myslím, že kdo chce, tak ať si k ním tu cestu najde, ale vlastně by ta reklama neměla vyzývat další jako k tomu, aby užívali. Já se přiznám, že já, jak nemáme televizi, a já vůbec nevím, jestli jsou teďka legální reklamy na alkohol. Já vím, že nesmí být na kouření, to vím, že to je dlouho, ale nejsem si jistá, jako je, jak je to s alkoholem, jestli může být nebo nesmí. Já vybavuju si, že jsem viděla nějaký reklamy na nějaký, nevím, já nevím, jestli to byl billboard, ale určitě jsem viděla někde jako tištěný reklamy na nějaký jako lepší alkohol, takže asi si myslím, že spíš jako je, ale nejsem si tím jistá, fakt nevím, protože jako reklamy to nějak jako není něco, čím bych se nějak zabývala a prohlížela si to a nějak mě to zajímalo, takže nevím. Ale třeba já si vlastně i myslím, že ať už teďka v současné situaci by komerční reklamy na alkohol byly nebo nebyly, že to není zas tak velký rozdíl, že to je prostě tak jako strašně fenomén, obzvlášť jako tady v té republice, kde jsou jako všichni pivaři. Tak. No to jo, ale vezmeme-li v úvahu, že by se legalizovaly psychedelika a najednou byly všude ty reklamy, jakoby, nebo by se začaly objevovat, tak to přiláká i lidi, kteří třeba na to nejsou úplně připravení na tu zkušenost jako takovou. Jo, jo, rozumím. No, jako což je pravda. Což přišlo i s filmem Buffo Alvarius hodně. Jo, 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 hele, to je dobrý, tomu se ještě dostanu. Je pravda, že vlastně já ti jako rozumím v tom, že teďka, kdyby se ty látky absolutně legalizovaly, tak věřím tomu, že ze začátku, než ty lidi by se zvykli a naučili se s tím nějak jako pracovat a zamýšleli se nad tím, co je pro ně dobrý a co ne, takže by to mohl být takový jako trošku boj, že by se do toho lidi hnali po hlavě a je hele legální, prostě jdu to zkusit, nenačetli by si. Ale já si nevím, myslím si to je můj názor, jako můžu se plíct, že by se to časem nějak jako v dalším období, až už by se lidi s těma látkama nějak jako zžili, věděli by, že je možnost je užít, už by byla nějaká ta všeobecná informovanost, takže by se tohle to jako stabilizovalo a že by si to už jako lidi rozhodovali mnohem racionálnic. Myslím si. No, ale to, jak jsi zmínila to Buffo Alvarius, to je vlastně dobrý příklad, protože to je, já jsem to viděla, to je film asi 2 roky starý, 3 roky možná. 2017 měl premiéru. Takže 3 roky. To je vlastně film o nejsilnějším halucinogenu na světě, o žábě. 5-meo DMT. Jo, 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 přesně tak. Tak jak jste to vnímali vlastně jako s Čepsem? Protože já jsem třeba ten film viděla a mě to trochu zarazilo, přesně jako asi z toho propagačního hlediska, jo? Protože mně vlastně přišlo, že tam za celou dobu, protože to byl film popisující účinek nejsilnějšího halucinogenu na světě, o tom, jak vypadá ten trip a popisovali tam zážitky různý jako uživatelé, kteří to vyzkoušeli a já jsem během toho filmu, mě to jako neuspokojilo v tom, že já jsem tam neslyšela rizika toho, který během toho užití můžou nastat. A tak nevím, jak jste to vlastně vnímali vy třeba v rámci Čepsu. No, on ten film měl původně předpremiéru na Mezinárodní transpersonální konferenci a tam právě ještě chyběly i nějaké věci, které se dotáčely po té konferenci, po té předpremiéře. A vlastně se to ještě doplňovalo o nějaké doporučení odborníků, takže tam to bylo úplně pozitivní. Zakouříš si žábu, ropuchu a dojdeš k osvícení. A v podstatě, řekněme, nějaký formě. To takhle vypadalo. Pak se k tomu přidali vyjádření jako odborníků, který právě se snažili upozornit trochu na ty rizika, ale vlastně v tom poměru to bylo hodně na hraně, bych tak řekla. Jo, no. Ti tvůrci teďka vydali další jakoby díl, nebo takový jako dotočený, který hodně mluví o integraci, hodně mluví o těch rizicích a myslím si, že to je super, že to udělali, protože ten film jako takovej tady vzbudil tehdy velký boom a spousta lidí tím prošla, myslím, že tisíce a vlastně a vlastně jakoby spousta měla opravdu problém to integrovat. A to i tak, že třeba ta zkušenost je velice intenzivní, okamžitě tě vytáhne z těla, ale je tam to, že pokud se jí neodevzdáš, tak může to být velmi nepříjemný a má to potom dozvuky dlouho, je to jako, má to dlouhý čas integrace. A vlastně jsem se setkala i s případy, kdy tím někdo prošel správně,
Ale vlastně úplně mu to rozložilo jeho pohled na realitu a nebyl schopnej vůbec jakoby připustit, že to, jak vnímal realitu do té doby, tak může být ještě úplně jako diametrálně jinak. A to je jakoby ještě druhá stránka celý ty věci. Takže vy jste opravdu zaznamenali, že tam začali masivně na tohleto chodit lidi a mělo to nějaký takovýhle důsledky. Jo. Tak myslím, že většina to zvládla. Jo. Jakoby... No, ale vlastně i tím, že ten počet byl velký, tak se objevovali lidi v různých, ať už u terapeutů, tak i v psychiatrických odděleních. No, já jsem teda asi viděla tu výslednou verzi, protože já jsem viděla nějaký promítání někde veřejný, na kterém jsem byla. A právě si to vybavuju, že jsem seděla na křesle úplně vzadu a přede mnou seděli dva kluci, mohlo jim být tak jako 16-17 a skončil film a oni úplně jú, a úplně tak vypadali jako hrozně odhodlaně. Já jsem koukala, říká si Ježíši Kriste. No, nevím, tak možná na mě teda i ta finální verze působila tak jako hrozně nekriticky. A no, ale jako já jsem v pohodě s tím, že to je přesně, že tohle to bych jako mohla považovat za nějakou reklamu. Já jsem ten film jako nedoporučovala nikde. Já jsem říkala, OK, jako, ale tohle to je na mě asi moc propagační. Ale jako předpokládám, že tvůrci mají rádi žábu, tak jako že to asi z ní jsou nadšený, jak se říká, ale jo, tak jako natočili film, tak jako v pohodě, no. Já jsem jim velmi vděčná za teďka, za ten nový díl. Myslím si, že je výborný a že je super, že ho dotočili. Co jsem se ještě nezeptala, v rámci nějaký té edukace, pracujete s dětma na školách? Nebo s dětma? Já bych řekla spíš tak jako s adolescentama. Je to ve vzduchu. Jakoby už proběhly nějaké přednášky pro školy, ale vlastně eventuálně jsme usoudili, že by pro nás mohlo být výhodnější mluvit se lidma, kteří dělají ty prevence na těch školách. Takže se snažíme v podstatě my přidávat ty informace o psychedelikách těm, kteří potom, těm organizacím, které potom zaštiťují tu prevenci na školách, což si myslím, že je lepší. Jo. A máte s ním, já teda nevím, jaký zkušenosti s nima máte, ale mě když za poslední malý leta někdo, kdo byl ještě na střední škole, poslal nějaký třeba letáček, co dostali v nějaký takovýhle akci preventivní, kterou jim tam šel dělat nějaký externista, tak mě to vždycky přišlo dost strašný. Jako tyhle ty akce, že všechno to spočívalo v tom, že tam přišel někdo, kdo šel adolescentům vyprávět o tom, že prostě drogy jsou špatný, hlavně to nikdy neskoušejte, marihuanou začnete, na pervitinu skončíte a v podstatě v tomhletom duchu, že já jsem asi, jako je fakt, že já jsem nemluvila s tolika středoškolákama o tom, ale od žádného jsem neslyšela, že by to byla přednáška, která by to vzala jako vyváženě a mimo to, že by sdělovala rizika toho užívání, by i třeba jako řekla ten pohled, proč vůbec ty lidi to chtějí užívat, jo? Že několikrát jako přijde, že řeknou, no heroin prostě, stanou se z vás jako trosky, úplně vás to jako vypne, budete si někde válet, ale vůbec tam nezazní pro ty studenty, proč vlastně to užívají jako ty uživatelé, že ono to jako má i nějaký benefit nebo něco takového. Nejhorší je, když ještě přijde nějaký vysloužilej uživatel, no, jako ten odstrašující případ. Já jsem se ním takovým byla v diskuzi, no, vysloužilej. To právě bylo, no, tak to jsme si popovídali. Těch škol je hodně a vlastně není žádná státem daná prevence, nejsou úplně jakoby nějaký daný struktury, takže každá ta škola si volí svoje externisty, který to tam zajišťují. A myslím si, že pomalu se dostáváme na vyšší a vyšší úroveň. Nicméně pak věřím i, že to, co se dostane k tobě, tak jsou vlastně ty extrémy. Oni mi to lidi posílají už tak možná pro pobavení, že... jako podívají se, co to je za hrůzu. No. Drogy ne, to si pamatuju, co jsme měli my za letáček. No jasně, to je možný, že to bylo ještě právě říkalo, že mi někdo posílal drogy ne, no. Jo, to je ano. No, mně to právě přijde důležitý v rámci toho zlepšení společenského povědomí, protože tohle to já většinou tyhle ty věci jako slibuju od racionálnější drogové politiky, než tady máme teď, že přesně se jako zlepší povědomí těch lidí a přijde mi, že hodně od těch mladých lidí to začíná, protože strašně moc lidí začíná užívat, ať už je to cokoliv od alkoholu po, já nevím, marihuanu v mladém věku. A myslím si, že je hrozně jako důležitý začít edukovat už v tomto mladém věku, včetně takových jako různých informací, že s některýma látkama by bylo asi třeba lepší počkat do trošku staršího věku. A tak, no. Plus mně třeba ještě přijde hrozný, to
jsem vlastně taky slyšela případ, když je adolescent, ještě není plnoletej, někde si dá třeba nějaký halucinogen a má z toho opravdu jako blbý stavy a pak se ještě jako bojí to přiznat rodičům, tak to mi přijde úplně největší jako průšvih, že tam ještě může být ten jako mezigenerační spor, kdy ten mladý to musí ještě ukrývat před rodičema, protože rodiče vlastně na tohle to mají názor, jako že hrozný drogy, prostě konečná, no. Velký nepochopení. Hmm. A je to problematický i vlastně u terapeutů, kterých je spousta, ke kterým přijdou lidi s tím, že třeba něco užili a oni jim řeknou, a jste feťák. Hmm. A vlastně taky tam není to pochopení, že by člověk mohl užít v rámci nějakého sebepoznání, seberozvoje, nebo i zábavy, ale... No, jako já na tohle to narážím jako v lékařském prostředí, že my sice všichni jako z medicín máme farmakologii, ale informování za prvý, jako především i o té farmakologii, ale pak vlastně o různých těch přidružených věcech, jak se užívá, co to má za účinky přesně na tělo. O tom jako my v podstatě jako doktoři moc informovaní nejsme. A je to strašně vidět, když potom, nejen když přijde jako člověk, který je závislý na něčem, ale i když třeba má někdo v nějaký anamnéze třeba jednorázový užití, že úplně jako se tam mění ta atmosféra a je jako problém pochopit, že opravdu může být jednorázový uživatel pervitinu. Nebo občasný, že to hnedka neznamená závislost. Mám jednoho kamaráda, který má v anamnéze mezi diagnózama napsaný závislost na ketaminu, což mi přišlo jako aha, tak jako to se říká, no tak dobře, tak to někdo jako hezky napsal. A tohle mi vlastně hrozně přijde škoda a tohle by se třeba líbilo mně pro můj obor, aby zdravotníci byli líp vzdělaní ohledně těch látek a nepřistupovali k všem lidem, kteří něco užili anebo užívají, jako prostě takhle přes zeď, že to jsou ty špatný lidi a to je hrozný. Já na druhou stranu bych dodala, že i tím, že pracuji v Národním ústavu duševního zdraví a vlastně tak moji kolegové se snaží vzdělávat doktory z různých nemocnic tady v Praze. Je to teda omezený, řekněme tady jako Prahou, Středočeským krajem, ale pomalu k tomu dochází. Já mám pocit, že i jako s Českou psychedelickou společností se ten mediální obrázek celkově začal měnit a mnohem víc se o těch látkách mluví a mluví se o nich rozumně z nějakého jako racionálního místa o jejich potenciálu a No, tak je fakt, že Národní ústav duševního zdraví, ten sídlí vlastně v Klecanech za Prahou, tak to je taková jako meka, že protože tam probíhají všechny ty psychedelické výzkumy, tak to k tomu se taky ještě asi dostaneme za chvilku. Je fakt, že když se teda budu pořád točit ještě jako okolo té legalizace, tak mně vlastně přijde, že tahle ta stigmatizace, která, že vlastně to, že tady ty látky nejsou legální a pohlíží se na ně jako na něco prostě jako hroznýho a na kraj společnosti, tak stigmatizuje ty lidi víc, než je nutný. A vlastně mi přijde jako hrozný, že někdo, když už skončí závislej, že má nějaký trauma, pak skončí na něčem závislej a pak ho ještě ta společnost dodělá tím, že ho prostě úplně odsune na okraj společnosti. Nikdo ho nechce zaměstnat, všichni se na ně koukají skrz prsty a může být hrozně těžký pro tyhle ty lidi dostat nějakou jako adekvátní pomoc nebo pochopení, což mě by se taky hrozně líbilo, kdyby se do budoucna změnilo. No a no, tak nic. Mě taky. Jo, no. Ta stigmatizace je velká a to nejenom uživatelů, vlastně i stigmatizace duševních onemocnění jako takových. Jako v Národním ústavu duševního zdraví probíhá velký destigmatizační projekt, který vede Petr Winkler a který vlastně je zaměřený na destigmatizaci duševních onemocnění, protože a je pravda, že to se hodně rozjíždí. Já to vidím na Facebooku. No. Já jsem možná hodně jako v bublině lidí, kteří se okolo tohle točí. Ale vidím, že se to jako začíná hodně masivně rozšiřovat jako povědomí o tomhle a přesně jako snahy o destigmatizaci. Protože se to týká skoro každého z nás. Každý pátý člověk na světě si někdy projde v životě nějakou formou duševního onemocnění. A to je vlastně každý pátý. Každý někoho známe, kdo někdy měl nějaký úzkosti nebo depresi, anebo i nějaký jako onemocnění. A jsou to vlastně naši spoluobčané, přátelé, rodina. No a vy vlastně v tom Národním ústavu duševního zdraví se snažíte i nějaký duševní onemocnění zatím teda experimentálně léčit, nebo vlastně probíhají tam experimenty s různýma psychoaktivníma látkama. Můžeš třeba nějak přiblížit, o co přesně, co se tam děje? Tak v podstatě
zkoumáme psilocybin, syntetický psilocybin, kdy se jednak proběhl už nějaký výzkum, kdy se podával zdravým dobrovolníkům, to vždycky předchází před tím, než to můžeš podat pacientům. A nyní se rozbíhá a dokonce se teďka i přijímají pacienti, kteří mají diagnózu deprese a jsou rezistentní vůči stávajícím léčebným přístupům. To znamená, že jim nezabrali třeba několik druhů antidepresiv a že se stále v tom jakoby točejí, tak se můžou skrz psychiatra přihlásit tady do té experimentální léčby a v rámci toho jim je podán psilocybin. Já ještě doplním psilocybin lysohlávky. Jsou látka psychoaktivní z lysohlávek, aby my se chytli všichni. Jo, jo. A vlastně se to musí vždycky, musí to být farmakologicky uznaný. Že to není tak, že se tam dává pacientům houba, ale prostě dá se v tablece izolovaný psilocybin, což je ta halucinogenní látka z těch malých roztomilých houbiček. Přesně tak, no. A je teda velice drahá. Jako jedna ta dávka stojí desítky tisíc, takže vlastně celý ten výzkum je velice finančně nákladný. Což je otázka, jestli to není tím ono na tobou strašní regulace, že jo? Protože předpokládám, že vám to může dodat jenom jedna firma, která musí moc mít jako... Moc jich není, no. No, která musí mít jako strašní regule o tom, aby to někde jako neuniklo, jak se to musí dodat, jak se to musí vyrobit. Ono jako, kdyby byla možnost, já nevím, já předpokládám, že ta firma má jako licenci, já teda jako nesleduju tohleto úplně jak pozadí, ale myslím si, že ta drahost bude především v té byrokracii zatím teda jako. A to je drahost té dávky, ale pak máš ještě to, že jsou nějaký přípravné sezení a zároveň i terapie post a vlastně v rámci nějaký integrace a ještě během toho sezení jsou tam vždycky dva terapeuté nebo dva facilitátoři, jako přísedící a všem se musí platit čas, takže vlastně jeden pacient pak vychází na třeba na 200 tisíc, něco takového. A teď, abys měla výzkum, který udá nějaký data, tak jich potřebuješ vlastně hodně. Takže je to fakt náročný tady v tomhle ohledu. Já jsem slyšela, že protože my jsme tady taková jako velmoc, že tady se kdysi, my jsme byli obrovská velmoc v testování nebo v experimentech s LSD, než se to vlastně zakázalo, takhle jako mezinárodně. A bylo to hlavně... U nás se zakázalo, jako jsme byli poslední země na světě. Jo, dokonce. Aha, vidíš, tak to nevím. No tak než se mezinárodně zakázalo LSD, tak tady jsme byli docela velmoc jako mezinárodní v tom, jak se tady testovalo nebo experimentovalo, že z toho vzešly takový slavný jména psychiatrů jako Stanislav Grof. A já jsem slyšela, že se nenavázalo na to LSD a spíš se teďka experimenty dělají s psilocybinem kvůli tomu, že trip na LSD trvá tak jako 12 hodin, na tom psilocybinu třeba 6 hodin, tak aby se to finančně vyplatilo. Je to tak. Jo. A Milan Hausner o tom napsal krásnou knížku LSD za železnou oponou, kterou můžu všem doporučit, kde vlastně oni popisují spoustu konkrétních případů a i to, oni podávali velké dávky 500 až 1500 mikrogramů a i opakovaně a zároveň v rámci toho výzkumu si přiseděli i pacienti navzájem, takže se vlastně učili i z toho jako z té zkušenosti těch druhých a tím to ošetřili vlastně i finančně, protože nemuseli platit jejich čas. A to není, že by tam seděl jenom jako pacient pacientovi, ale nemusel tam být třeba druhý doktor a tak. No a takže se zkoumá psilocybin na depresi, rezistentní depresi a zároveň se teďka čeká, zda projde výzkum, kde by se zkoumal potenciál jednak krátkodobý antidepresivní potenciál ketaminu a bude se porovnávat s dlouhodobým antidepresivním potenciálem psilocybinu a ještě je to jakoby zaslepený midazolamem. A to je velká studie vlastně taky na depresi a zároveň i pro paliativní péči. Takže pro lidi, kteří mají nějakou diagnózu, terminální diagnózu, řekněme. A zároveň se začíná zkoumat u nás MDMA, je to třetí fáze klinického výzkumu, která probíhá po celém světě. A v podstatě kvůli MDMA se založilo MAPS, ta Multidisciplinární asociace psychedelických studií. Oni když zakázali MDMA, což bylo v nějakém 85. roce, tuším,
většinou buď se seknu o rok, no někdy. A vlastně o rok později Cedric Doblin založil MAPS s vizí toho, že už MDMA tehdy terapeuté jakoby nějakým způsobem používali a on v tom viděl velký terapeutický potenciál a tak založil tady tu výzkumnou organizaci, která posledních 30 let se snaží prokázat vlastně ten terapeutický potenciál a teďka už to jde do finále. Oni to MDMA postavili, nebo ty výzkumy postavili na veteránech, protože v Americe si každý den vezme život víc jak 10, víc jak 15, myslím, veteránů, kteří trpí posttraumatickou stresovou poruchou a na kterou není úplně uznaná nějaká, nebo není úplně jako adekvátní léčba, že ty stávající léčebné přístupy nějakým způsobem zafungujou a něco udělají u třeba 35% a po asi 3měsíční MDMA asistované terapii, tak až 80% těch pacientů nemá příznaky PTSD, což je úplně, jsme někde jinde. Takže i americký státní úřad pro kontrolu léčiv uznal MDMA jako breakthrough terapii a Rick Doblin tvrdí, že v roce 2022 nebo 2023 už to bude snad legální léčba. Jo, no, to doufám, protože mě to taky přijde docela přelomový, ale já jenom ještě doplním pro diváky. MDMA je amfetamin, v podstatě hlavní složka látky nebo tablety extáze, když to takhle řeknu. A ta vlastně pracuje na tom principu, že člověk se tak jako hodí do pohody, cítí se hrozně fajn, cítí kolikrát i tak jako lásku a mnohem méně ho zasahují nějaké jako emoce, se kterými v tu chvíli dokáže pracovat. Takže při těch psychoterapiích je jako hrozně jednodušší. Je hrozně jednoduchý po použití tyhle tý látky se tomu psychoterapeutovi nějak otevřít a mluvit o svých problémech víc do hloubky, než ten člověk zvládne bez té látky. Tudíž to je princip toho, proč vlastně na tuhle tu posttraumatickou stresovou poruchu je to jako účinný a v podstatě úplně revoluční. Jo. To je jako já to sleduju už nějakou dobu a mně to přijde jako opravdu úplně přelomový něco. Jako úplně nový dveře v psychiatrii, na který už jako všichni dlouho čekali. Protože ty lidi s posttraumatickou stresovou poruchou tam byly vlastně braný do té studie lidi, kteří opravdu, já myslím, že asi 20 let se toho nemohli zbavit nějak jako konvenčníma metodama. A prostě žít s něčím takovým, když se vám vrací traumata z války, kde se jako budíte, neustále máte takový jako flashbacky, tak to musí být strašný. Tak tohle to dokáže těm lidem fakt neuvěřitelně pomoct. A už se těším, až to bude tady. Takže už se to tady rozjíždí, jo, teda. Jo, super. Další je pak ketamin. Ketamin ale není klasifikovaný jako droga bez léčebného využití, je to klasifikovaný jako léčivo, takže pro na specializovaných pracovištích, jakoby v Národním ústavu duševního zdraví a tuším, že snad brzy už by měla být i ketaminem asistovaná psychoterapie dostupná i na psychedelické klinice, na Psionu. Má to zkrátku CAP. A tak pro velice úzkou skupinu pacientů, kteří mají hodně jako sebevražedné sklony a ta deprese jde jako hodně hluboko a je hodně vážná, tak je možný jim podat ketamin, který má velice rychlý antidepresivní účinek, ale krátkodobý. No, ketamin, ten to naštěstí odnes dobře, protože ketamin je anestetikum používaný v medicíně už ne tak běžně, ale pořád docela dost. Takže ketamin se nesvez s těma ostatníma psychoaktivníma látkama, že by byl zakázaný, protože se jako používá. A to je dobrý to, že on umí být vlastně antidepresivní, halucinogenní a anestetický podle toho vlastně jako v jaký míře, jaká velká dávka se podá. Tak to je jako zajímavý. Vlastně v Americe tam už jsou registrovaný ty nosní spreje s ketaminem, když má někdo akutní nějakou depresivní, nějaký propad nebo takhle. Jo, ale to je zrovna jako takovej business model, kdy ty spreje jsou neskutečně drahý. Když to jako porovnáš, kolik stojí jako dávka ketaminu, nebo kolik stojí jako ketamin a kolik stojí potom ten nasální sprej. Je lepší sehnat ketamin na černém trhu. Bych nedoporučovala. No, to je pravda, my nemůžeme vyzývat k trestnímu činu. To trošku připomíná, jak s tím léčebným konopím tady, jo, kolikrát, že prostě jako ty lidi, když potřebujou na nějaký, já nevím, když mají, ježiš, mě teďka nenapadá žádná diagnoza, prostě nějaký ty bolestivý stavy, nebo na různý ty bolestivý syndromy, když potřebuju jako to konopí a není ho jako dost nebo nějaký jako doplat
zpátky, tak kolikrát jim taky vyplatí si to prostě víc sehnat na černém trhu. To je jako prostě, no, úlet. Jako on přišel, ministr Vojtěch teďka, nebo Štík Vojtěch, přišel s tím, že se bude, já myslím, že nějak navyšoval úhradu na to lékařský konopí, ale mně to přišlo jako úplně výsměch, že on jako zvyšuje úhradu na něco, co ty lidi si legálně musí vzít od nějakého distributora, přitom by si to mohli vypěstovat doma nebo koupit někde jako levnějci. Jo? To je úplně, mně to prostě přijde jako pošahaný, že tady máme zakázanou kytku, která prostě jako vyroste. Člověk si ji může vypěstovat, anebo od někoho, kdo se tomu jako věnuje a umí je pěstovat, tak si ji jako koupit. Ale legálně může udělat jenom to, že si ji sežene předraženou oficiálně prostě. Samopěstování je velký téma, no. To jako není sporu o tom, že by mělo být povolený. Není k tomu co dodat. No a poslední ještě, co se zkoumá, tak je ayahuasca. Vlastně jsme v loni byli v Peru a v Brazílii. V Brazílii u indiánů kmene Hunikui, v Peru v takovém centru, který vede šaman z kmene Ašaninka. A v podstatě plánujeme výzkum, kdy se bude zkoumat neurobiologie ayahuasky, což je psychoaktivní nápoj, který se užívá tady v těch domorodých kulturách. A budeme ho zkoumat pomocí přenosných EEG čepic a vlastně jde o to vidět i, jakým způsobem se na té zkušenosti odráží to tradiční prostředí, takže se to bude jako zkoumat v tom prostředí té Brazílie, Peru. Zatím se jedná vlastně o tom průběhu. COVID to teďka všechno hodně pozastavil a je to hodně jako ve vzduchu, jak to bude. A my jsme tam právě jeli otestovat techniku, otestovat, jak to ty čepice zvládnou. A vlastně ve chvíli, kdy Filip Tilš, můj kolega a kamarád, tak když byl jako pod vlivem, tak si uvědomil, že je nad svým tělem a kouká na něj zhora, tak začal mrkat, protože mrkání jde poznat potom na tom EEG. A v tu chvíli se přehrál přístroj. Aha, že vystoupil z těla a přehrál se mu pro jistotu přístroj. Tak. No, jo, jo, tak to je hezký, no. Ale Tomáše jsme potom změřili, takže nějaký, jako nějaký jo, výstupy takže jsou, ale jsou to vyloženě. Jo, a s těma dle výzkumama vlastně souvisí asi to, že ty pracuješ pro ten nadační fond pro výzkum psychedelik. Já vlastně vídám, že děláte takový hodně různý akce, kde se snažíte sehnat vlastně zdroje na tyhle ty výzkumy. Teďka v září byla vlastně jedna, že jo, na tý jsem teda bohužel nebyla. Česká psychedelická republika. Jo, bude ještě nějaká další? Nebo něco já doufám, že na jaře, pokud situace dá, tak určitě. Já myslím, že to bylo velice smysluplné setkání celé té komunity a i představení těch výzkumů, které vlastně probíhají v Národním ústavu duševního zdraví. Jo, takže scháníte většinou finance takhle přes různý benefiční akce nebo... No teď jsme založili platformu Darujme, takže kdyby nám někdo chtěl třeba pravidelně přispívat nějakou menší částkou, tak je to teďka velice jednoduché. Přijímáme dary i v bitcoinech a vlastně hezky. Celý nadační fond teď prochází takovým jako rebrandingem a dáváme mu novej kabát a chceme do toho trochu šlápnout, protože i tím, že Státní úřad pro kontrolu léčiv jakoby povolil, schválil vlastně další ten srovnávací výzkum psilocybin, ketamin, placebo, tak na to potřebujeme spoustu peněz. A od toho je tady nadační fond, aby to pomáhal financovat. No, čím rychleji si pozbíráme, tím dřív budou ty výzkumy, které my samozřejmě nevíme, jak výjdou, ale pokud výjdou pozitivně, tak jsme zase o krok blíž tomu, aby se tady celospolečensky něco změnilo. No, jako já vím, kde bych ty peníze vzala. Mně by se jako nejvíc líbilo, kdyby peníze, které se dávají do toho, že policajti dělají zátahy a všelijaký prostě takovýhle prohibiční své postupy, kdyby se tohle to jako celý vzalo a dalo do toho výzkumu, tak si myslím, že by to mělo jako fakt mnohem lepší výsledky. Protože tohle jako tady se topí úplně strašně moc peněz v nějaký jako protidrogový politice, kde se dělají zátahy na lidi, kteří pak jdou sedět úplně jako za nesmyslný na nesmyslný roky v podstatě jako za zločiny, které nikomu neublížily. A přitom tady jsou prostě výzkumy, které by ty peníze potřebovaly mnohem spíš. A stejně to žádný psychoaktivní látky nevymítí prostě. Tyhle ty.
to jo, kdo chce, tak si cestu k ním vždycky najde. Tak jo, tak já nevím, jestli bys chtěla ještě něco popovídat. Já jsem to asi takhle jako vyčerpala. Takže to asi klidně můžeme ukončit. Jestli chceš ještě něco důležitého zmínit? Tak já bych nakonec řekla nějaký jenom základní zásady bezpečného užívání, aby byly zmíněny. Tak jo. Což je vlastně nějaký set a setting. Zároveň i dávka, od který se vždycky všechno odvíjí. Je rozdíl, jestli si dáš jedno pivo, nebo si jich dáš 10. A integrace, mít jako čas na to, aby člověk mohl zprocesovat tu zkušenost. Set je v podstatě mindset. Je to to, s čím člověk do psychedelické zkušenosti přichází. A ráda bych jako zmínila, že psychedelická zkušenost nám může vyplavit vlastně naše i největší bolesti nebo traumata, věci, které ani nevíme, že si neseme, a je potřeba proto k ní přistupovat velice obezřetně nebo s nějakou jako pokorou. Mind, a to je set. Setting je potom to prostředí, ve kterém člověk užívá, a nějaký jako zásady bezpečnosti je, aby se cítil v bezpečí, být třeba vědět, jaká bude hrát hudba. Hudba hodně ovlivňuje psychedelickou zkušenost, mít nějakou vodu, moc jít na záchod. Vlastně nejlepší je, když je tam třeba i někdo, kdo jakoby je sitr, kdo vlastně třeba neužije s přáteli, ale vlastně hlídá, že jsou všichni v pohodě. Pak je dávka, to je jasný. Máme tady i takový trend velký microdosingu, který se třeba rozjel na Silicon Valley, což jsou vlastně velice, jak člověk by až řekl, homeopatický dávky, který vlastně jako necítíš na tom vědomí, ale oni jako subtilně něco mění. A pak ta integrace, ta je velice důležitá, protože pokud člověk jde do psychedelické zkušenosti opravdu se záměrem sebepoznání, tak je pak potřeba dát si čas, kdy já bych řekla, že ten záměr se vlastně nějakým způsobem projevuje v běžné realitě. A člověk má možnost opravdu si to poznání jako integrovat, vzít za svý a nějakým způsobem ho dožít a nebo žít. A vlastně, když se to neděje, tak mám pocit, že potom to člověka jako může hodně profackovávat. No jo, tak tohle vlastně bylo hlavně o těch psychedelikách. Já bych teda ještě doplnila i k těm ostatním látkám, aby lidi užívali především uvážlivě, a než do sebe něco dají, tak aby si o tom něco přečetli a dávali si pozor na kombinace. Protože, jak už jsme mluvili o alkoholu, to je typický nepřítel úplně všech možných kombinací. Prostě není snad jako látka, která by byla kompatibilní s alkoholem mimo, já nevím, Coca-Coli. To je prostě, alkohol se nekombinuje vůbec s ničím. A takový jako zvyk, že se lidi jako nachlastají na nějaký party a pak si tam něco šňupnou, si myslím, že prostě je o průšvih. Ono se hodně zapomíná na osobní zodpovědnost. Vlastně v něčem jí tady za nás jako přebral ten stát. To je pravda. A tady určitě. V tomhle i jakoby je každý sám za sebe a opravdu jako uvědomovat si to, že jsme zodpovědní za sebe, za svoje tělo, za to, co do sebe dáváme. A navíc, když ty látky jakoby jediná forma, jak je člověk může sehnat momentálně, tak je na černém trhu, nemáš k ním příbalový leták, takže vlastně nevíš, co užíváš, tak je to o to víc nebezpečný. No, to mi vlastně přijde asi jako největší průšvih na tom černém trhu, jo? Že za prvý to kupuješ od lidí, který dost často jsou lidi, se kterými bys jako nepřicházela úplně do styku jako ráda, ale no, jako, to jako dává smysl, protože když ty lidi dělají něco jako kriminálního, tak už to musí být jako charaktery, kterým je jako jedno, že dělají něco kriminálního, nebo mají jako posunutou nějakou míru, jako do jakého rizika jdou, nebo tak. Takže dost často musíš ty látky nakupovat od lidí, od kterých bys jako asi v ideálním případě nakupovat nechtěla. A je fakt, že bytí jsou na tom i zodpovědní uživatelé, protože dost často nevíš, co si kupuješ. Že, když si koupíš někde nějaký bílej prášek nebo něco, tak nevíš, co v tom přesně je, nevíš, jak je to jako třeba
jak je to koncentrovaný, nebo jestli v tom není něco přimíchaného, což je, jako, je strašný problém, že i když člověk chce užívat zodpovědně, tak mu to tady ten černý trh dost jako komplikuje. Což já zase považuji za jeden obrovský jako benefit pro to, aby se tady jako ta politika protidrogová změnila, ideálně se to úplně otevřelo, protože tím by se vyšachoval úplně černý trh a lidi by věděli, co si kupujou, v jaký kvalitě si to kupujou a dostali k tomu prostě nějaký rozumný informace. No. No tak jo, tak já se asi rozloučím s divákama. Tak já děkuji, že jste sledovali až sem. Tady nás můžete rád sledovat. A pokud se vám líbilo tohleto video, tak máme tam bitcoinovou a litecoinovou adresu a bankovní účet, na který můžete přispět. A pokud nám chcete přispívat pravidelně, třeba v nějakých menších částkách, tak je tam i adresa opřístavu.urza.cz bez diakritiky, kde najdete veškeré informace, jak toto můžete udělat. A no, se budeme těšit zase u dalšího videa, tak asi na závěr hlavně jako užívejte zodpovědně, když chcete užívat. A mějte se hezky a buďte hodný. Čus! Ahoj!